Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 a za kampaně za temné elfy. Kdo je trošku zmaten teďka, že začínám kampaň na 27. nebo 26. já ani nevím, kolika tady to dílo. Na takovém trošku pokročilém díle, tak nebuďte zmateni, je to pokračování kampaně, která byla kdysi rozjetá, on to byl ve stejném playlistu schovaný a já teďka s nově nabitou chutí hrát Warhammer, jsme to začali hrát teďka zase na streamu a s blížícím se Warhammer 3 jsem zase trošku zabrousil do Warhammer 2, tak si tady chvílema občas hraju a zjistil jsem, že mám vlastně uložený ještě starý savey, no a ty obsahují i některé z nedokončených kampaní a jedna z těch jako nedokončených kampaní byla právě za temný elfy, která neskončila, řekněme, prohrou nebo že by už to dál jako moc nešlo, ale skončilo to spíš tím, že se mi už jako moc nechtělo, protože už to bylo tak jako převorhemrováno v té době a už to nebylo ono, no. Každopádně, já jsem odstranil tu armádu tady, jo, já jsem ji poslal sem vlastně. Tak jsem si řekl, že by bylo dobrý, fajn, jako když jsem začal hrát teďka na streamech, hrajeme za vznešený elfy, tak si rozjet teďka hru za temný elfy, nebo pokračovat v té hře za temný elfy. A ta byla docela dobře rozjetá, takže to je ideálně tak jako zase zpátky do toho naskočit. No, já tady mám Malekita, já doufám, že mi ho nenapadnou. Já jsem odehrál už kolo dopředu, ale vrátil jsem si to, protože jsem tady s Malekitem chtěl dělat nějaký nájezdy a oni mi ho tady zmasakrovali. Tři se tady objevili někde elfové, nevím, kde se vzali. Tady jsou teda dva. Ale jako, jo, dobrý, tohle, ale ještě se tady objevil třetí, no tak to jsem říkal, to už nedávám, tak jsem se stáhl zpátky. A pravděpodobně, počkej, tady je bitva, tady mám úkol. To bude zajímavé, no to nevím, jestli teďka budu dělat, on nemá jako špatnou armádu. Tak to má plný zdraví do prčic. On má dobrou armádu, ještě by to chtělo možná doplnit o něco, nevím. Tady mám ty sestry masakru, ty já moc nemusím. No, uvidíme. Já odkliknu kolo. Takže tohle je jako těžce rozjetá kampaň a vlastně máme zabranou velkou část toho severozápadního našeho prostoru. A jsme ve spojenectví s kultem rozkoše, se kterým já bych se rád nějak jako spojil a konfederoval, ale zatím nechtějí, protože já nejsem tak silný a oni nejsou tak slabí. Dobrá, takže jo, tady je kult rozkoši a my máme spolu, když to vezmeme takhle. Oni jsou síla 9, já jsem síla 3, což já jsem byl 6, už jsem 3, to je dobrý, ale oni byli 11 a jsou 9. A nemůžeme obchodovat, a to myslím, že bude příští kolo. Ono to šlo opak, to je jedno. Ale konfederovat oni nechtějí prostě, no. Možná prachy by nějaký pomohly, nevím. Ale oni mě zatáhli teďka do pár válek. Chaos tady zase začal blbnout trošku. Ani nevím, kdyby vyhlásil válku Chaos, protože když se objevili, tak válka nebyla mezi náma a asi se jim to nelíbilo. Já co hlavně teda jako se snažím je dojet trošku nějaký achievementy tady, protože dřív jsem na to moc nehrál a teďka bych rád viděl nějaký achievementy hotový, tak jsem jich teďka za včerejšek asi 5 splnil tady za temný elfy a ještě jim jich tady pár zbývá. Co mi myslím, že konkrétně zbývá je vylevlovat tu černou archu, jsme to černá archa, že? Na maximum, tak to bude zábavný. Tady v Grondu, jo, to už mám tuhle tu budovu vystavenou, tady mi chybí něco postavit a já úplně nevím, co bych tady měl ještě stavět. Možná něco z tohohle, anebo nějakou obranu. Asi něco z tohohle, co by tady bylo dobrý mít. Na Garonský stráži jsou tady přes tohle. Tady jsou korzáři a sestry masakru. Kde jsou na Garonský stráže? Přesto jsou, to jsou...
Hargneští popravčí a Nagaronský, co tady? A, už to vidím. Okej. Okay. Všechno tady dali dráčky. Mám tak nějak všude. Rytíři děsu na chladnokrevných. Ty mám tady taky kousek, myslím, že rytíře děsu, ne? Nemáme je tady někde. Rovina zášti. Harganet. No jasně, tady máme draky. OK, tak tady dáme ty. Tady dáme ty jezdce. Dobrá. A tady máme ještě ty harganecký popravčí. OK, tak dáme. Jasně. Dobrý. Tak dáme tohle z toho. Cool. Tak, takže to mi chybí, pak mi chybí mít 10 trhů s otroky, což je tahle sranda, trh s otroky, a mě by zajímalo, kolik jich mám, jestli je někde nějaký přehled, kde máme příjmy, jsou slušný příjmy, tyjo, 5300, jestli máme někde příjmy, asi nejsou nikde jako budovy, já to můžu možná takhle projet, asi, to by bylo dobrý. A trh s otroky tady není, tady je. Tady je ta ale první, tam nemůžu dát druhou, to je škoda. Takže tady máme jeden. Tady nic, tady by mohl být druhý. Tady máme, počkejte, že cože? Jeden, tady je nic, počkej, nic, jeden. Budu počítat jenom skutečně, který máme. Dva, tři, čtyři, tady nic, to by se hodilo, čtyři, já tady můžu zrušit ten růst, ale ten já tady nepotřebuju. Tak, tady začneme tohle, tady moc otroků není, ale to je jedno. A pobřeží spáru. Já mám jenom 4, jo. Ty krávy, jich potřebuji 10. No a tohle mi obléhají. No, tak my si dneska zabojujeme bitvu. Já teda ještě tady, abych nezapomenul na mýho kámoše Malekita, tak ho pošleme někam do pryč. A já teďka upřímně nevím, jestli ho tady mám nechat. Jo, a pak mi zbývá ještě achievement tohle obsadit a postavit tam barák. V Tor Anleku. Já se nemůžu pokouknout na budově, okej, tak nic. Což bude docela problém. Tady se někde potuloval chaos. Armády chaosu. Takže jsou tady armády vznešených elfů, armády chaosu, to mi docela zabraňuje se tady potulovat. Já jsem chtěl vyplnit pár sídel, ale nemám čas na obléhání těch sídel. Abych mohl jít sem možná, jenže já se tam nedostanu. Já bych mohl jít na přepadový postavení. Jako najezdovat bych mohl taky, ale oni se na mě můžou vrhnout. A když půjdu na přepadový, tak se na mě vrhnout nemůžou. A navíc budu udýchaný a jo, to nemá smysl. Takže 25, budem pomalejší hold, ale já mám takový pocit, že já spousta věcí už si nepamatuju, já jsem to fakt jako rok a půl pořádně nehrál, možná 2 roky už spíš, že to temný elfové byly snad 2019 série, takže spousta věcí už si nepamatuju, jak fungovalo, a mám takový pocit, že při přepadení oni nemůžou mít, že oni mě technicky za to nevidějí, když je to počítač, že? Tak by neměli mít posily. Nevím. Tady stavíme tohle. Co tady stavím? Stavím tu lepší hydru nebo tu horší hydru? Já mám tam je achievement na 3 hydry válečný. A já stavím asi charybdy. Charybdis. Já potřebuji válečný hydry. 3. Já stavím tohle. Shit. No to je jedno, to postavíme potom. Takže tak, no a teďka bitva. Bitva, to já už jsem si zabojoval tohle z toho. Ale protože Malekita mi tam vyhmátli, tak jsem si to musel vrátit zpátky. To je blbost, co jsem teďka udělal. Protože my jsme v pochodovém postavení. Takhle. Ono mi to hlásí Pyrrhovo vítězství a vyšší ztráty, že bych v podstatě přišel o celou armádu, jako. O všechno bych přišel. To je trošku jako mimo, ale dobře, no. Velení dáme tobě. On má norskanskou armádu. Norskanskou. On má chaos armádu, ale má marodéry chaosu, což jsou slabí docela. Je pěšáci, ale má tady válečníky chaosu, ty jsou hodně silný. No, my máme zase jednu Nagaronskou stráž a máme korzáry.
Korzáři jsou docela silní. Síla zbraně 31, zbroj 80, zbroj 100 se štítem ještě, ale síla zbraně 36. 30, jako on, ty, oni se vyrovnají, ty korzáři, víceméně, když použijeme dva regimenty. Máme početní převahu, tak oni mají kvalitativní, máme početní. To dělo, na to mám taktiku, to se postaráme. Mají 4 jezdické regimenty, ty jsou otravní, ale střelci by to mohli zařídit. Jo, jdeme na to, jako já jsem to vybojoval relativně v pohodě, tu lebitu, když jsem hrál včera. Asi pro sebe, ale... Může to dopadnout jinak. Už jsem víc takhle... už jsem víckrát takhle hrál bitvy mimo nahrávání a pak když jsem je nahrával, tak to dopadlo blbě, no. Takže... Ne vždy to musí dopadnout zákonitě stejně. Tak, vzhledem k tomu, že to jeho dělo krásný má dosah až k nám. Je zajímavé, že posily mi přijdou... Ne, stejné místo, všechno je to stejné, ok, dobrý. Jsem chtěl říct, že přišli tady, ale nepřišli tady. To jeho dělo dosáhne strašně daleko, takže my se stáhneme úplně tady do zádu. Kompletně... Truky! Se stáhneme do zádu. Prvé uděláme jednu věc, a to, že sem schováme naše statečné jezdce. Naše temné jezdce se štíty. Lehkou jízdu. Oni mají rychlost 102, ty. Co lepší než Elirianští jezdci za vznešený elfy? Ty mají jenom 90. Jsou dost pomalý, jo. Bych teda typoval, že budou rychlejší než ti lanci. No nic. Tak. Dále. Šípomety. Ty budou jasný. Vidíte trošku dopředu, protože tady zavazíte. Střelci půjdou dopředu. Trošičku. A za ně dáme, já jsem to kombinoval, já jsem dělal, je dobrý, když to takhle označíte, bum, bum, bum a bum, že pak když je roztáhnete, tak jsou seřazený podle toho, jak se je označili. To znamená šermíř, kopijník, to je fakt super. To je paráda. Tak, dcera Nagaratu tady dáme na obě strany, uvidíme, jestli se to bude chovat stejně ta... ta armáda jejich, ten počítač. Já jsem to měl, myslím, že ještě dál, že já to ještě stáhnu, posuneme celý, takhle. Tady v lesích jsem měl schovanou pěchotu, protože se mi šli ty rytíři chaosu, takže... to dáme takhle. Schováme je. A pak je... Vy si nemůžete schovat? Můžete se schovat, tak co děláte? Dobrá. Už se nedá schovat. Okay. Tak. My zautočí sem, tak já to tady vykryju a s těma leto obejdu takhle po křídle. No a tady máme zbytek pěchoty, která bude, šermíři budou zde, kopijníci zde, protože jízda jejich a vy budete zde, tady mi přijdou posily, které rozmístíme takhle podél, aby ta jízda mi to neobjela, šípomety máme tady, a moje jízda bude zde, já jsem se pokusil minule udělat zase to, co dělám vždycky proti počítači, že, jedním regimentem jízdy odlákáte kolikrát jeden, dva a klidně i tři regimenty nepřátelské armády, takže můžete dost často ušetřit vlastně ty svý vojáky tomu plnému útoku nepřátel. Ale minule se nechytli, takže uvidíme, jestli se chytnou teďka. Dobrá, tady mi jdou posily. Tak pojďte sem. Myslím, že tady máme ještě na garonský stráže, ano, ty dáme sem, dopředu, protože ty budou hnedka, ty budou čelit, když tak těm jezdcům. Tak, tady máme korzáry, ty jsou super. A, oni jsou tady, okej. Vy se zaměřte ale na pěchotu, ne na marodéry, já bych se nejradši zaměřil na... Dobrá. A my musíme už jet tady.
tudy. Salva vypálená. Palte na ty válečníky chaosu, druhou salvu. Minule mi to netrefilo, tak schválně. Přestřelil. Sice lehce zasáhl, ale víceméně přestřelil. Tak, tahle armáda půjde sem, tam jsou střelci. Schválně, zkusíme je odlákat tady takhle. Naším nějakým výpadem. A tady tyhle se chytli, ty vláho. Rytíři chaosu. Ty jezdci. To minule se nechytli, no tak ty vole, to bude zase jiný všechno. Hehe. Ty by měli se stáhnout. Nebo taky ne? Ty kráso, okej, okay, dobrý, ty mi vychytli tady střelce, jsem nedával pozor. Střelci se mi stáhněte. Jak jsem to dával, takhle, že jo? Vy se teda posuňte dopředu. Vy se taky stáhněte. OK, nemám žádný kouzelníky a ty by měli přestat, zajedou tam, no, zajedou tam, co se dá dělat. Já bych možná tyhle ty měl posunout na stranu. On má kouzla, no. Dva splozence. Kurně, on to vede jinudy, no to nevadí. To nevadí, splozence, to máme kopíníky tady, na ten vůz vezmeme taky kopíníky, vy se když tak stáhněte ještě trošičku, střelci zaměřte palbu na tuhle pěchotu, vy na tuhle pěchotu, kde máme ty dva další střelecký regimenty. Zkuste střílet na ty rytíře chaosu, nevím jak moc to vyjde, no tady mě tyhle ty rytíři trošku jako znepokojujou, ale uvidíme jak to vyjde. Na jezdce se nikdo nechytl. Pozor, pozor, útočí na vás. OK, vysuňte se dopředu. Vy vpřed. Tak, pozor, tady šípomety by mi mohly zkusit střílet. Jo, ta jízda už se stahuje, ta vzadu. Ty vole, ty to nezvládli. Kurňa, okej. Okay. No vy tam nedostřelíte, tak nic, tak přestaňte. Tak ty jo, to... Počkej, proč máte? Proč máte označený? Aha. To máte vypnutý, tak proč máte... Jo, oni bojují zblízka, ježiš, oni sem najeli, tady je ten vůz, aha, proto nemá, jo, už to vidím, jasně, já jsem si říkal, proč to může střílet, jako střílet, protože oni tady bojují zblízka, no, to je docela nepříjemný, ty zautoč na to, a vy se stáhněte takhle na tohle a zautočíte na tu pěchotu tam, vypalte na ně, tady mě trošku, co tady, na garonský stráže, dobrý, vy se zkuste protáhnout vpřed, i když to asi nepůjde, vy doplňte tuhle řadu, já bych vyplnil nejradši tohle, ale to asi nepůjde, protože... Korzáři proti jízdě, to je takový pitomý. Tak vpřed, na Goronský stráži si s tímhle poradí, s těma vozama, takže vy, ty pojď dopředu, no ty tam, ty tady zůstaň, ty pojď dopředu. Proti marodérům chaosu. Dobrá, vy útok sem, vy se stáhněte, to můžeme zase pustit na chvíli. Tahle ta jízda by se mohla přesunout sem, hele, ty si toho chytli a ty by mohli zautočit na tohle, protože to mě štve tam. Dobrá, rychle sem. Před, bacha, utočí vám do boku. Zbytek tady. Vy nechoďte dál. Vy zkuste útočit tady na tohle. Ale počkej, proč se stahujete takhle? Vy jste přišli o to vybavení. Tyba, já jsem přišel o ty šípomety. To si děláte, jak si tak tam dojeli. Ano, jak to tak vypadá, tak... Tady jsou šípomety, what the fuck. Jako vždy, bitva neprobíhá podle naplánovaného scénáře. Oni se stáhnou, to je problém, že já je nestihnu tam moc
moc ani dohnat, no, přesně. Ne, stáhněte se. Střelci se o ně postaraj. Dobrá. Tak, vy dopředu. Na garonský stráže sem. Ale už bude dobrý. Ty naši jezdci to tady schytali trochu. Má ještě tady dva regimenty, ale to je v pohodě. Ježíš Maria. Kde mám toho svého joudu hlavního? Co děláš tady? Chcete se vrhnout na ně. No, ty se stahujou, dobrý. Je zmasakrujte. A nebo ne, palte, oni zdrhají. Tak, dobrý. Vítězství naše, trošku chaotičtější než... To bylo mimo nahrávání, ale v pořádku. Snažte se zabít co nejvíc. On měl jinudy šly ty útoky teďka. Hlavně to, že se mi nepodařilo, teď se mi podařily některé věci, které se mi nepodařily předtím a naopak se nepodařilo to, co se podařilo předtím. To znamená úplně hladce, krásně zničit tohle dělo. To se předtím podařilo, teď ne. A naopak odlákat ty regimenty jejich tou jízdou, to se mi podařilo teďka předtím, ne, no. Hold. Každý den není posvícení, ale rozhodně to nebylo Pyrrhovo vítězství s vysokýma ztrátama, jak odhadoval počítač. Ty odhady jsou fakt extrémní vždycky. Teďka, jak na streamu to hrajeme, tak já fakt normálně asi 80%, co 80, možná 90% bitev řeším automaticky, prostě protože to je prostě lepší, výhodnější, já nevím, to od té doby, co ta hra ukazuje, nebo já nevím, kdy se to tam objevilo, protože jsem dlouho nehrál, jo, ale... Asi za Taurox jsem si toho všiml poprvé až. A teďka to využívám hodně. Ale mají vyšší ztráty, než měli předtím. Tak to je super. To je paráda. To se mi povedlo vlastně líp ve výsledku. Heh. Tak to, že to ukazuje ty ztráty při tom automatickém řešení. To je trošku si myslím takový jako pitomý, no, ale... Jako je to super pro... Je to super z toho hlediska, že prostě víte, o co přijdete. Je to pitomý, že v podstatě já od té doby, co to tam je, nebo ty dvě kampaně, co hraju, nebo třetí teďka vlastně, tak víc využívám automatický bitvy a... Protože vím, že to je prostě lepší, ten výsledek, no. Tak co se dá dělat? Vezmeme otroky, vezmeme doplnění armády. Ten přežil, šmejt, nevadí. My ho dorazíme. Ukradeno nepříteli, to je krásný. Ono se na ní dá docela asi napakovat, co se zbrojí, zbraní. Ono to tady není vidět asi, kolik co mají všechno. Mohl bych já doplnit tyhle? Kolik jim zbývá? 18. 16. Mi zbyde... No, nevím. No tak to asi doděláme. Možná tu jízdu můžu spojit aspoň. Stejně můžu naverbovat nový asi jezdce. A teď můžu naverbovat chladnokrevný, no tak to bude ještě lepší. Ok, dobrá, to spojíme. Tak. Jo, já ještě to jsou takový doplňkový armády tohle. Ona nemá ani chladnokrevnýho tady, tak ji ho dáme. To by dáme ty divoký oči, což taková... Já myslím, že to k ní sedí, ty divoký oči, to vyloženě jako... To vyloženě něco, co... Je k ní, co k ní patří. No a teď ho dorazíme asi, co mu zbylo. No fakt, že mu toho zbylo mnohem méně než v té bitvě. Tyjo, tak naopak to vypadalo tak blbě, ta bitva. Nebo aspoň mně to přišlo horší než předtím, tak... Výsledek byl vlastně mnohem lepší. Tak jo, no a my ti tady dáme ty chladnokrevný. Co vůbec máme za chladnokrevný? To je vůz, že jo? To moc nemusím. Nebo jako, oni jsou dobrý docela, ale... Tady máme jízdu. Pěchota, jízda, střelci, čauší, pomety. Tak rytíři tady dole normálně dvě kola, no to nevadí. Tej zůstáváš, ty musíš chránit tuhle tu část naší země. Tady bohužel teda není nikdo, kdo by mě chránil. Tam předpokládám, že bych mohl přesunout tu flotilu. A v Haggrefu nemám ještě postaveno všechno. Tam ale upřímně nevím, co stavit teďka. Jako, možná bych tady mohl postavit ty stínový...
válečníky, když já je nevyužívám teda. Počkej, proč nemůžu? Dobře, to je drahý. Ok, tak počkáme, počkáme. Co, nebo... Ten pořádek tady, jsem úplně zapomněl, jak se tady vlastně řeší ten pořádek, že to je takový jako cyklický. Díky těm obřadům, že vždycky dáte oběť, je to jen, Atarty, máte veřejný pořádek na co, na pět kol, vám to hodně posune nahoru, no a pak zase zbytek to postupně klesá, jo, těch x kol. Když ve všech těch městech člověk musí mít postavený tyhle ty, kde to je? Ve všech to musí být postavené, tady to postavené nemám, tyhle, dobrý jo, tyhle ty mučící tábory, arény a tak dále. No já to postavím asi tady, ty bláho, co? Tady peníze rozhodně, peníze. Zatím nemáme moc peněz, teďka musím odkliknout kolo. Tady se staví hodně, dobrý, tady se to rozrůstá. Čekáme na přebytek, asi jo, počkáme na přebytek, už máme tři přebytky, tak dáme pět a tady nic, dobrý, tady taky v pohodě, tak jo, Malekit, tady seš. Oni se šli obsadit sem, dobrá. S těma, s ještěrkama tady válčíme, nebo spíš Kulturoskoše nás do toho zatáhl, tak to je takový na prd, ale zatím my se toho aktivně neúčastníme. Kdo dál? Verora, jo, Verora, to je moje tady hledá poklady na moři, aspoň nějaký drobnosti jako bere. Tady přebírá, tak dobrá. Všechno vykoumáno, tady mi chybí. Harpě, válečný hydrik, ty vole, to jsem mohl mít, já tam verbuju tu bestii jednu. Tříhlavou. Neposkvrnění plus celá frakce. A ještě mi zbývá, kolik je tady těch technologií vůbec? Co to je? 2, 4, 6, 8, 9? Proč 9? Je taky divný číslo. 9, 4, takže 36, 40, 44, 48, ok, 52. Protože tam je čím ta 45 technologií vyzkoumaných, tak dobrá. S otročením, kapacita místního verbování, to se hodí, kapacita místního verbování, to beru. Občas, když doplňuji rychle tu armádu, tak mám problém s verbováním. No a my se podíváme tady ještě na tohodle, na pana Malekita, jestli na něj nikdo nezautočí. Já doufám, že na něj nikdo nezautočí, protože jinak to budu muset opakovat, anebo přijdu jeho silnou armádu, což se mi nelíbí. Takže budeme si držet pěsti, že na něj nikdo nezautočí. Já chci jenom vyplenit pár sídel, hele, nebojte se, to je dobrý, jenom tady vyplením nějaký nebráněný sídla a bude. Loutky chaosu, přisluhovači chaosu. Dobrá. Okud mlčení, co to je? Okamžitě si toho zmocní věrnost minus 4. Počkej, to je věrnost minus 4 všem? Nebo jako jenom... A to dlabu, ať si to nechaj, je to jedno. Nepotřebujem. Co já potřebuju? Je věrnost. Tak a necháme si zase 25, ale nebudu dobývat, to bych musel obléhat a co já vím, tady je armáda. Ty brány má taky asi silně bráněný, no jasně, ty brány jsou hodně bráněný. Tak dáme přepad, uvidíme, když tak to vyjde. Tady jsme se teda doplnili, tady verbujeme, paráda. Tady, jo, to já mám tebe, ty pojď to obsadit, ty můžeš vylevlovat. Co ti tady dávám, pán šípů, střelivo nepotřebuješ, armádu ti dáme. Boom. A zatím jenom levluju tu archu, tam v podstatě nic nedělám s tím. S tebou se pohneme, abych jim mohl dát automaticky. Když já to nemám rád to automaticky, protože já si rád na konci kola nastavím kameru někam, kde chci sledovat tu oblast, co se bude dít, třeba že konkrétně tady. Když dám na plánování trasy toho pohybu, tak mě to přesune prostě na tohle, bude to sledovat tohle a už mě to nevrátí, takže to nemám rád. Tady můžeme udělat tohle, to vylepšit, je krásný, dobrá. Grond, tady se staví tohle. Tady je tohle, to je paráda.
Počkej, tak projedeme ještě tyhle ty oblasti, jestli tady náhodou není něco vyloženě ekonomického, nebo ten trh s otrokama, nebo tak. Tady není trh s otrokama v tom zemřelém městě, takže tady potřebuju přebytek, což mám jedna, což je skvělý, protože tady jsem postavil ty hlavní budovy. No, to bude na dlouho ještě. Tady máme, stavíme, dobrý, stezka. V Harganetu, ty bláho, co můžeme postavit v Harganetu? Oh, já nemám tohle. Palác Helebron. Oh, to musíme. Jej, tak to jo. Tak to budeme stavět. 13 700, ty krás, na to zapomenu stejně zase. Dobrá, tady ten veřejný pořádek, to asi jde, to není špatný. To není úplně nutný teďka stavit tyhle ty věci. Jo, a tady jsem zboural ten růst, protože tady nebyl trh s otroky, že jo, takže trh s otroky, bum, protože tady je spousta otroků, 10%, to je slušný. Takže tady mi z toho kápne jednak ještě docela dost peněz taky. Tady fajn. A tady, ok, dobrý, takže šetříme peníze na tu super duper velkou budovu, nechci stavět nic, to bude konec kola, konec videa, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, no je to návrat k Warhammu, je to návrat k temným elfům, který jsem tak nějak přerušil na 2 roky, nebo na díl, já nevím, a no uvidíme, no, jako, můžu to točit dál, nemusím to točit dál, můžu si to hrát sám, jak budete chtít, jestli budete chtít, abych pokračoval, dejte když tak vědět, nebo jestli to nemá smysl. Hele, Kaidův meč. A proč ne? A jo, my se uvidíme na streamu Warhammeru, třeba tady ve videích Warhammeru, no a případně u Warhammeru 3, co vyjde 17. února. Takže ode mě to všechno, já vám děkuji za pozornost, že jste sledovali tohle video a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.